Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude nižší týr, bude to T29, americká sedmičková hevina. Ale já doporučuji schlidnout celý tohleto video, pochopíte proč tohleto video dělám. Taky uvidíte jako velmi, velmi povedenou bitvu. A zároveň vám chci taky poradit, pokud třeba tuhle tu linii expíte, nebo se chystáte expit, tak jak udělat z té 29 jednu z nejlepších sedmiček ve hře. Ö, teďka teda je to takový jako na hubu s tím smešerem, jak přišel, protože Smashere prostě jako ve všem lepší 29 -ka. Ale minimálně z těch tří tanků se jedná asi o nejlepší sedmičkou Heavenu. Ö, asi, asi určitě, asi bez debat. Ö, máme tady tu mm, Perlu v sedmičkovém matchmakingu, tři sedmičky na každý straně. A uh, já ještě teda něco uh, řeknu k té 29. Buffly nám HPčka Heaven, to pravděpodobně všichni víme. Uh, ale taky nám přidali, že nový provizek, který přidávají HP, a bafli nám, nebo respektive přidali nám nový OP spotřebáky. Reaktivní pancíř a uh, super výkonný engine boost. Vy, když si na tu 29 dáte equipment jako normálně vylepšení slot na HP a obě ty provizen HP, máte 1725 HP, což je prostě třeba o 500 méně, než má tady to ISK nevybavený. Na stejném týru. Plus reaktivní pancíř. Reaktivní pancíř se na desítkách na publiku moc nevozí, k příkladu na E5, se, která ho má, proto ani na EVB. Protože to je prostě zaplácnutí slotu. Ale v tí dva, s tou 29. to je strašně skvělý v tom, že ty loutýry, ty šestky, sedmičky nabíjí hrozně rychle. Prostě komedie nabíjí třeba 3,5 vteřiny. To znamená, že vy, když si na, na těch 19 sekund zapnete uh, reaktivní pancíř, nebo 18 sekund, to je 1,19, tak uh, vám dávají prostě za 100, 110, 120. To znamená, že vy máte potenciálně jakoby ještě mnohem víc HPček. Reálně s tím reaktivním pancířem, když ho párkrát za bitvu použijete, tak když prostě si to tak vezmete, tak ty HPčka, o který jste přišli a ten rozdíl, který byste, nebo ten rozdíl toho damage, při kterým byste dostali normálně tu ránu a tím s reaktivním pancířem co vlastně přičítá k těm HPčkům, takže No, to je jedno. Prostě strašně OP kombo. A uh, ten super výkonný engine boost je skvělý v tom, že prostě po rovince. Mám ta 29 úplně bez problémů drandí. 40, 45, takže se dokážete v klidu dostat na metkový pozice. Uh, já se teda já se teda rozjíždím. Já jsem původně chtěl jet. Já jsem původně chtěl jet sem, respektive takhle tady jsou dvě možnosti, jak to hrát. Buď se dá hrát pagoda, buď se dá hrát pagoda, nebo právě tady, tady ten hull down. Já jsem tak nějak doufal, že tu objevím nějak jako hrozný moc tanků a budu tu moc královat na hull down, ale bohužel jako jsem tu vůbec nic jako neobjevil. Takže tady jenom čekám a zase jako je pravda, že jsem tu byl hodně rychle díky té pohyblivosti, který mi přidal ten, ten, ten boost. To jsem čekal, že se tam něco nepojede, nepřijelo. Tady jsem zkusil ránu. Actually jsem trefil tu 29, ale neprobil jsem ho. No a tadyhle teďka se dostáváme ke klíčové pozici na této mapě a to je prostě přesně tady jsou tyhle ty schody. Tady jsem docela nepochopitelným bautnul KV2, která mi plácla za 255. A všimněte si, že já jsem měl za play ten reaktivní pancíř právě, protože jsem si říkal, že mi ta KV2 nejspíš bude chtít dát hečko. Takže on by mi reálně dal prostě o 20% víc. Takže by mi dal nějakých, já nevím, ke čtyřem stovkám, což jako, je, jako, příjemný. Uh, takže tady jsem, mám docela farmu, mám tu nějaký zadarmo rány, uh, 29. Uh, tadyhle Sentinel nemá absolutně žádnou šanci mě z této pozice dostat, uh, ta P49 jak by smet. Tady mi docela funguje dělo. To dělo tý 29 je takový dost, jako dost nespolehlivý. Dlouho to doměřuje, moc to netrefuje. Ale když má dobrý den a roluje, což se taky neděje úplně často, jako ty low -roly, co s tím dávám někdy, to je, to je, fakt jako hrozná bolest. Tak, když to dělo funguje, tak je to hodně fajn. Já jsem tady na midu, prostě kontroluju si celou, celou mapu v podstatě jako celý dění. Dávám ránu tý 3485 na levé straně mám tady ještě čtyři tanky, sorry za zoom, já jsem tady, jsem budu zkoušet uh, Za sebou mám 29, která na mě nekouká, to klidně se teďka na mě mohla otočit, ale místo toho se rozjel, um, tam po těch, vidíte roll 242, jako to není ono. Zapl jsem teďka vylepšený uh, motor, Abych uh, rychleji odcouval, což je hrozně moc užitečný A já jsem tu 29. zapálil. 29. už očividně nemá opravy, takže dohořel za nějakých 500, což bylo moc pěkné. A tady mám to za AT7. A už, už prohráváme, už to je 0,2, což není úplně dobrý. 0,3, 1,3 uh, a 1,4, takže už teďka tak nějak jako vidím, že ta bitva stojí na mě ta 34 na ránu, takže jsem ho tady dorazil, už mám 2800 damage a já to teďka zastavím a podívám se na to. Je to 2v5, já mám 2800 damage. AT-7, 700 HP, Sentinel, skoro 800 HP, KV-2 na ránu. Sentinel, to hraje velmi špatně. Tady nějak nechápu, že jsem mu dal track bez damage, to mělo dát podle mě i damage. A já tady prostě budu teďka... Pasivně stát na tom haldaunu a, a pohodl. Takže tady je hezké rána. Do Sentinela. Uh, a teďka se na mě nějak začíná hrnout pomlouta AT7. Uh, tam je ten KV2. Uh, já ovšem to tady to budu dávat ránu do Sentinela, ať ho mám na ránu. A pozor, teďka mě rašuje Tiger P. Rašuje mě Tiger P. Tiger P je docela nepříjemný protivník, protože ta 29 má armor šestky a sedmičky s nižší pene odsinkají i vrchní plát. Na vrchní plát potřebujete, abyste s jistotou probili kolem 200 mm. Věž je takřka neprobitelná. Samozřejmě dá se to probít, ale mm, to, když máte jenom velkou pene, buď sem takhle na tu vrchní část, nebo sem do kopule, nebo samozřejmě vedle mantletu, ale jinak, uh, jinak je ten pancíř fakt slušný. A ty P Uh, má DPMko a má pene, má 212 mm. Takže tady mi začalo docela slušně týc z dobot. Uh, on to ten Tiger tady naštěstí prodal, já jsem si ho trekl a taky se na mě valí ten Sentinel, který mi teď dal ránu za 200, on měl prostě Vykřičník. To byla snad jediná rána, kterou do mě probila, on měl prostě Vykřičník. Uh, a ten sedma na mě skočila, tím si ubil trochu hápek já, a tím pádem jsem mu dal ránu, ale nezabil jsem ho, to je hrozná škoda a teďka mega problém. Já mám už jenom 450 HPček. Tiger P900 a prostě dva one shoty, ale prostě furt dělá, který mě můžou střílet. A koukejte se na sílu 29. A ten 7 mi dá ještě ránu. Já ho dopnu. Sentinel mi dá ránu a od téhle chvíle já jsem one shot. Já mám 700, jo, pardon, já mám 76 HPček. A uvidíte. A mám 4300 damage. Uh, když to pauznu, počkám, až se odzumuju. Když to pauznu, tak uh, teďka umřela taká ve dvojka, ale ten náš je úplně mimo dění, takže já to jsem prostě sám. Uh, vyjel na mě King Tiger, dávám mu ránu. Uh, ne King Tiger, Tiger P, dávám mu ránu. Uh, bouncuje. Sentinel bouncuje. Tiger P výždí bouncuje. Mám, teď, teďka se mi zapl reaktivní pancíř, který jsem jako už, jako by už vůbec jako nemusel používat, nepotřeboval jsem ho, protože jsem stejně na ránu. Zabijím si ty grapé. protože to je větší hrozba. Sentinel mě bouncnul a já dopínám Sentinela. Končím tuhle bitvu, vyhrávám tuhle bitvu s damage counterem 5372. Čtyřma kilama, skoro 2000 na, na cinkáno. Tadyhle tady jsem dostal shoutout od té anime AT7. A je mi potěšením, že vám můžu ukázat tuhletu uh, bitvu, která je na čtvrté holofame pozici. Uh, na vlastně mezi všema serverama. Takže je zatím čtvrtý nejlepší výsledek s T29 uploadnutý na, na vod Stars. Uh, 5372 damage, MK uh, válečník, high caliber, uh, ocelovka, Tohle je Spartan, protože jsem cinkal hrozně rád, když, když jsem měl málo hápek. A spoustu medailí. Tady ta tabulka je vtipná. 1456 Basiců 5372, jak už jsem říkal, a ten tým prostě. Je docela smutný, kluci, kluci nebyli schopni dohromady nastřílet ani 3000 dohromady v součtu. Takže tady jsem docela, docela pouňil docela pěkná statistika, jenom dvě rány neproměnily, mám i 80 assist, takže pokčem. A já si myslím, že docela hodně pěkná bitva s T29. -kou. takže pokud byste, pokud nemáte v Xpenu 29, tak rozhodně to udělejte. Je to bez nejlepší tank z té linie. T32 je špatná, N103 je taky špatná a E5 dostává hrozně moc amoreky, takže Uh, musíte vozit dvoje opravy, tím pádem nemůžete vozit uh, to stejný kombo jako tady, nebo spíš na E5 bych spíš vozil jako engine boost a ADRO, ale i tak je to prostě škoda a tím pádem 29k rozhodně nejlepší hevina z té linie amerických uh, těžkých tanků no a nebo pokud prostě si chcete užít jako fakt nějakou srandu tak zkuste uh, Amo setup, který na tom tanku mám uh, já vám ještě rychle ukážu uh, Vozím tady teda více, více účelový balíček, reaktivní pancíř a vylepšený, uh, vylepšený výkon motoru. Jako spotřebáky, jo, to jsem teď ukazoval. Pak tady mám ty pytle s pískem, který přidávají HPčka a uh, plechovku koli. Jo, obětoval jsem to vylepšené palivo, ale mám tam ten engine boost, takže asi by to mohlo být v pohodě. Uh, munice takováhle, a uh, vybavení takovýhle tak můžete pauznout, když tak uh, si to tam naklikat, a uh, to by byla 29. Díky moc, že jste koukali, uh, doufám, že se vám video líbilo, uh, já vám přeju hodně štěstí, pokud tenhle setup zkusíte, rozhodně doporučuji. Mějte se moc pěkně, uh, a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.